Věřím, že se hodně těšíte, protože teď nás čeká konečně smyslný rozhovor. Je to první z rozhovorů, ve kterých očekáváme, že tím povídáním vzájemně navodíme erotickou, vzrušující atmosféru. To je skutečným cílem smyslného rozhovoru. Být vzrušení, umožnit si začít cítit nějaké vibrace a navodit to smyslno tím smyslným rozhovorem i v té cítěné atmosféře a sdílené atmosféře mezi páry. Proto rozhovor obsahuje řadu narážek, pobídek, intimních náznaků, dvojsmyslů, které vlastně zaměstnají mysl partnera nebo partnerky. My se při tom rozhovoru vlastně snažíme trefovat nebo vyhmátnout tu strunu, na které můžeme plně rozehrát partnerovo nebo partnerčino vzrušení. Je to rozhovor, při kterém flirtujeme, ale i naznačujeme, že chceme přejít k něčemu dalšímu, ne zůstávat jen u rozhovoru. Pokud rádi rozehráváte právě tenhle druh rozhovoru, budete určitě velmi dobře vědět, jak moc člověku dokáže zvednout sebevědomí a jak zvyšuje vaši sexuální přitažlivost, tedy váš sex appeal. V průběhu rozhovoru partneři navzájem vyjadřují, co je na tom druhém upoutalo. Je to hra komplimentů, je to určitý způsob, jakým si partneři říkají, co je na tom druhém úžasné, co je na něm sexy, co je upoutalo, co jim nedá spát a také vlastně zapojují často fantazie a představy. Součástí rozhovoru jsou i intimní ocenění a komplimenty. Jednoduše řečeno, říkáme jak a čím a konkrétně nás ten druhý přitahuje, co je na něm vlastně nejvíc přitažlivého, co v nás zase rozehrává ty struny vzrušení. Rozhovorem si partneři dávají najevo, jak je jim příjemné být ve společnosti toho druhého, dotýkat se ho, cítit ho, vidět ho, slyšet a někdy i ochutnávat konkrétní části jeho těla. Všemi smysly, proto je to smyslný rozhovor a o to tu jde zapojit nebo možná tak jako nažhavit smysly, aby jsme se dostali k té ještě víc smyslnější komunikaci. Při smyslném rozhovoru tak trochu očekáváme, že svým vzrušením a chutí doslova nakazíme toho druhého. Lákáme ho, přizýváme ke hře, používáme označení a výrazy, které umožňují tomu druhému přímo cítit, jak silně po něm nebo po ní eroticky prahneme, jak po nich toužíme. Pokoušíme se alespoň ve slovech či představách přiblížit okamžik, kdy konečně dojde na intimní a sexuální potěšení. Snažíme se maličko tou představou přiblížit tomu, kdy konečně dojde k tomu splynutí, k tomu spojení, k tomu, co dělá sex sexem. A mezi tím, co o tom hovoříme formou smyslného rozhovoru, nám možná v břiše létají motýly. A možná, že nám projíždějí rovnou bříškem salvy elektrického proudu. Záleží na tom, jak to máte. Co je pro smyslné rozhovory charakteristické a čím se vyznačují? Vyznačují se zejména dvojsmysly, intimními komplimenty a intimními narážkami. Nejprve si společně probereme dvojsmysly a intimní narážky. Dvojsmysly a intimní narážky nutí myšlenky vydat se jiným směrem, než měl původně přijímač na mysli a v plánu. To znamená, že v momentě, kdy vyšleme nějakému přijímači k muži či k ženě nějakou větu, která obsahuje dvojsmysl či intimní narážku, tak se jeho myšlenky vydají trošku jinam, začnou lovit možná v úplně jiných oblastech fantazie, než bylo původně v plánu. A to je přesně to, co chceme smyslným rozhovorem zajistit a čeho chceme vlastně dosáhnout.